Červeného vozidla je první pasažér venku, teď ho odnesou v sanitě a budou to mít volný pečovat zdravotná. Mají tam moc velký bordel. Takže ho odnesou, nevím, jestli dostane nějaký zvláhy. Co? Co? Bordely. Prostě zdravotníci si s tím poradí svým způsobem. A to jsou školení a vědí co a já. Takže jenka ještě musí vyprostit do prvního stovu. No to už bych chtěla. Když je furt zvedu nohama. Zatímina, vozidle. Takže osobu ještě další vytáhnou. Koukám, že kluci to teď je tenhle ošetřujou, mají tam nějaký zranění korácii, tak je to musím zavázat a pak je to osobu budou tahat ven. Ještě takový malinký doplnění. Takový ten závora, většinou všude to zatvolní a přijede policie. Takzvaně policie nahodová, která pak už ještě vlastně důvod.